Já jsem moc rád, že se mi sem opět dostal Artisan Proponent, tentokrát se střenkama z karbonových vláken. Zajímavé, že to příliš nezvýšilo cenu oproti G10. Nevím, jestli to mají řešený tou folií na G10, ale těžko říct. U těch dražších modelů tam asi věřím, že to je celý z karbonu. Tohle bych řekl, že opravdu G10 potažená karbonem, ale to není žádná ostuda, to se používá i na mnohem dražších nožích, třeba u Spyderka a u jiných firem. Čepel D2, designováno panem Derkem Pinkertonem, což je nož, který je slavný díl, než já dělám tuhle práci. To znamená, když jsem před nějakými 15-16 lety začínal, tak on už byl dávno na vrcholu. Navrhoval pro hodně firem. Teď je to asi výhodný pro Číňany. A nedivím se. Oni tu jeho práci umějí taky prodat ve velmi slušné kvalitě a v širokém záběru. Nepřehlídnutelný zavírák.